Na fotbalovém stadionu v Olších začala jarní sezóna. V mistrovském utkání první B třídy v Kopané hostili domácí v žlutomodrých drezech tým FK Chmel Mutějovice v drezech zelených. Po podzimních kolech byly domácí Kralupy na prvním místě tabulky, hosté až na desátém. Papírově byly tedy Kralupy favoritem, ale hosté si přivezli 4 starší zkušené třicátníky a ty hru hostů dirigovali. Domácí vedl nový trenér Vladislav Konvalinka mladší. Utkání provázel nárazový vítr, který pomohl ve třetí minutě utkání míči z nohy zkušeného Suchánka s desítkou doletět do kralupské brány a hosté vedli 1-0. To hosty povzbudilo a v páté minutě Koláček s trojkou orazítkoval tyč kralupské branky. V 15. minutě domácí spoléhali na offside systém, ale na asistenty rozhodčího se nemohli spoléhat. Z této situace náhodou mířil míč vedle branky z kopačky zkušeného Sainera s jedenáctkou. V 19. minutě měli šanci i domácí hráči, ale trefili pouze břevno brány hostí. Ve druhém poločase provedl trenér Kralup změnu. Michala Šimáčka se šestkou vystřídala Michal Konvalinka se třináctkou. Domácí se snažili o zvrat ve 42. minutě, ale jejich střelba neměla patřičnou razanci. V 51. minutě po pěkné samostatné akci Jeřábek s číslem 7 vyrovnal na 1-1. 2 minuty na to zaváněla akce hostů offsidem, ale Suchánek s desítkou přihrál nezištně Steinerovi s jedenáctkou a hosté znovu vedli 2-1. Malinovský vyřešil vyrážkou na roh závar před vlastní brankou, ale po rohovém kopu gól nepadl. Vítězství hostů pojistil gólem na 3-1 Sainer s jedenáctkou. Zkušení třicátníci v týmu Mutějovic rozhodli zápas. Domácím takový dirigent chyběl.